Přišel dneska někdo na Oreo křesná lba vzpomínky! Radostan Fix, dobrý večer! Já chci vidět všechny ruce nahoře! Tohle jste poslední konce Oreo! Okay. Na 20.12.2014, 4 dny před Vánocema, proběhl koncert křest alba vzpomínky. My jedeme k vám, jedeme k vám, jedeme k vám, jedeme k vám. Sejdem se tam, snad vejdem se tam, a kdo ví, jestli bude mejda. Nejezdím sám, zaplním sál, pobavím vás a popoje dál. Jedeme k vám, sejdem se tam, snad vejdem se tam, a kdo ví, jestli bude mejda. Nejezdím sám, zaplním sál, pobavím vás a popoje dál. Byl to skvělý koncert. A pokřili jsme tam něco, na čem se dlouho pracovalo. Zaplnit zál, pobavit vás a popojet dál. Díky moc, Oreo! Miluju ti, miluju to, co mi ladí. Můj další text o tom, co mi nevadí. Kyní a denní přítomnosti myslím na ní. Koukám, jak roste, jak voní, jak peluje. A buď mám divný pocit, že všechno plinuje. Osvětí svět, a když šikmo vokým špakuje. Oni jsou všude, pěstujou to velkým. Já mám někde svoji malou kytku, kde to nepovím. Buďte v klidu, žádná ganča, samým rambory. Příští sezonu snad změníme ty divný zákony. Díky ní já nehledám klíče. Díky ní já nemám chuť na pořádnej výče. Ani nemám takový hlad. Nic mi neříká takový snad, nic mi neříká takový snad. Já potom nic nevím, díky ní, můžu tak sladce spát, díky ní, já budem tady spát a všichni. Za vše může ona, za vše může ona, za vše může marihuana. Za vše může ona, za vše může ona, za vše může vždycky vyloučená. Za vše může ona, za vše může ona, za vše může marihuana. Za vše může ona, za vše může ona. Nejdřív si ji pohladím, než ji ubalím, nejdřív si k ní přivoním a pak ji zapálím. Každý den voní žadoním, žadoním, každý den se s ní moje tělo zvedá na nohy. My dva spolu máme nápady fajnové, za pár minut by se vykouřili z papule. A když se někde svítí, tak tam přece nezasune. V radosti přece radost máme, ne? Připravili jsme si prostě pro fanoušky akustický koncert s DJem za zádama. Streamem. Dělal jsem na tom necelých 2,5 roku s tím, že se začalo v létě skladbou s Afurou a skladbou Padám za tebou. Nakonec si skladby dopadly úplně jinak, než se natáčely. Když se vrátím k tomu albu Vzpomínky, tak vlastně těch tracků je tam 22, nicméně my jsme zahráli to, co nám prostě přišlo nejpěknější prostě naservírovat na tom pódiu a co se nám taky jakoby akusticky hrálo dobře. Co jsem dělal poprvé je, že jsem skrz Jirku Tumu, což je výborný borec, mi sehnal osvětlovače, který to přijel na svítě, což byl pro mě taková jakoby nová zkušenost, že jsem prostě vždycky jakoby vystupoval v klubech, kde ta technika už byla. Většinou to vždycky dopadlo, takže se o to nikdo nestaral a tak. Takže já díky, bylo to skvěle nasvětlený a celkově ta atmosféra prostě k těm songům byla individuální řízená, bylo to prostě bylo to v tomhle tom skvělý. Budou ptát, co jsme Oreo, a kdy zas budou řvát. A kdy to mám rád, někdy to prostě neznáším, zpívám o tom prostě,
tam 5 videoklipů k tomu albu, což je na českého interpreta, který dělá rap, celkem jako taková neobvyklá věc. Natočil jsem vlastně první videoklip, to bylo Kolik lidí běhá ztracený, což byl takový jakoby easy věc, prostě z ulice, obyčejný prostě bezbudgetový videoklip. No, ještě vlastně před ním vyšel Život mafiána s Henry D. a Slowy. Pozval jsem DJ Rimeho, se kterým jsem spolupracoval ještě před albem Potrženo sečteno. Skvělej kluk, Kuba prostě vyprodukoval mi pár beatů, měli jsme spolu, prostě když zazpomínám písničky jako Máme svý, dali jsme klip Rozvojená osobnost, kde mi vlastně Kubík jakoby zahrál a vlastně odvedli jsme na tom kus práce. To byl jakoby takový ten začátek prostě kapely ORO. To album Vzpomínky pro mě bylo asi, co se týče jakoby hudební kariéry, to nejnákladnější, co jsem vlastně jakoby vytvořil. Stálo mě to spoustu peněz a hodně času. A, jak jsem řekl, prostě 2,5 roku práce s tím, že se tady ve studiu nahrávalo, makalo prostě v týmu. Texty si píšu sám, dělám sám, vytvářím je sám. Postupem času prostě si jakoby říkám, že bych klidně někdy uvítal prostě nějaký, jakoby, protože když to vidím, jak to funguje třeba v zahraničí nebo prostě o pár výjimek jakoby tady, tak někdy není špatný mít po boku textaře, který prostě jakoby pomůže, a to už se bavíme jakoby o úplně jakoby jiný práci. Yo. Jsem klasicky Flowy, Barčuliškou, se kterou spolupracuju už strašně dlouho, už od první desky Potrženo sečteno, kde měla několik věcí, tak i na vlastně albu Vzpomínky má se mnou 2 věci. Život mafiána a Feel the Beat. Feel the Beat se nám jakoby hrozně poved a prostě lidem se to líbí. Je to taková lehce drumbassová věc,
na albu, což jakoby není obvyklý, protože jsem vždycky dělal prostě čistě jakoby hiphopový věci a na tom albu se právě nacházejí i takový prvky prostě taneční hudby, kterou teď hrozně rád dělám a prostě pokračuju v té hudbě tímhle směrem. Láska zvláštní, já ji vidím v prostoru. Lidi se za ní hrnou až někam přímo do obzoru. Přímo na tebe někde číhá a ty furt někde v pozoru. Ona se na tebe jenom dívá a ty furt někde v chillu. Flowy. Udělej borda, to je song jak homaro. Zmeni ruce! Díky, Oreo, DJ Rime, Matt Pardus, díky moc. V dalších věcech si myslím, tím, že jsem teď začal dělat elektronickou hudbu, tak na ty texty nebude až tak takový prostor. Nicméně zase prostě určitě přijde řada nějaký ten rapovej track a tak. A už bych chtěl na tom teď jakoby víc přemýšlet. Chtěl bych, aby to, samozřejmě ta hudba se dostala k více lidem, protože když se dostane k více lidem, tak příští křest nebo koncert může být po dost větší, může být na jiném místě. A to, proč já dělám muziku, nebo je samozřejmě to, že mě to hrozně baví, dělám to ze srdce, dělám to hrozně rád. A chtěl bych to udělat pro to, co bych chtěl zažít, takový můj cíl, chtěl bych prostě hrát na festivale, chtěl bych hrát pro tisíce lidí a chtěl bych ze sebe prostě vydat neskutečný množství energie. A když si vzpomenu třeba na skvělý koncert, který byl v Paláci Akropolis, anebo když to vemu ještě zpátky, když jsme třeba začínali s Marpem, dělali jsme v Roztokách u Prahy, nebo jsem dělal festival, koncert skvělej prostě venku, nebo Rock Cafe tenkrát před 10 lety, tak to vlastně se mi nikdy nestalo od té doby, abych já hrál pro 1000 nebo 500 lidí. A prostě vždycky to bylo tak 100, 200, 250, někdy 50, někdy 10, někdy 6, někdy 20. A prostě hrozně toužím potom to jakoby dostat mezi ty lidi a dostat se jakoby na ty koncerty. Proto bych teď chtěl jakoby dělat s kapelou, chtěl bych dělat energický, taneční věci. No, najít tam i čas a prostor na ten rap, na zpěvy, vlastně posouvat to zase dál. Jak se tady ve studiu furt jakoby dělá klientela a děláme tady prostě hudbu a produkci, tak jsem vlastně to nikdy jakoby nehrál. Ten koncert, ten křest těch vzpomínek, to byl koncert celkem po dlouhý době. Já jsem koncertoval spíš v tom minulém roce, byl spravidelně, ale teď jsem dlouho připravoval tu desku, takže jsem i nekoncertoval. Měl jsem z toho docela jako trému, no. Abych pravdu řekl, no. Bylo to pro mě takový, jakoby, že poslední 3 dny jsem se prostě převaloval, nemohl jsem spát, jsem se těšil, zároveň jsem měl strach, jestli ten koncert bude dobrý, protože prostě v dnešní době se to dělá jinak, než, nebo dá se mi, že prostě při té, když si vemu rok 2012, když jsme právě pro zvolené osobnosti vydávali desku Potrženo sečteno, tak mně prostě přijde, že to mělo jakoby o dost větší power, než to má teď. A když jsem tak jakoby přemýšlel, čím to je, tak prostě jsem zjistil, že jsem po tom albu nevěnoval dostatek času sobě, věnoval jsem ten čas a energii lidem a pak jsem prostě v okolo léta to nějak všechno jakoby obrátil a začal jsem makat, udělal jsem několik videoklipů a prostě domakal jsem to album Vzpomínky. Byl jsem vlastně i někdy ve fázi, kdy jsem prostě nemohl slyšet ani akustickou kytaru, mi z toho prostě úplně, když to řeknu, prostě jebalo a byl jsem z toho fakt na palici, ale potom přišel takový ten
jakoby zlom, že jsem si s odstupem času prostě poslech ty skladby a byly v tom prostě pro mě osobně hrozný emoce a se mi to hrozně líbilo, tak jsem to prostě dokopal do konce a jsem rád, že jsem to mohl pokřtít. A si poznal jsem skvělýho kluka, skvělýho prostě kytaristu, který přišel naprosto připravený jsem do studia na první zkoušku, prostě on byl připravenější víc než já sám jsem ještě prostě pokulhával v textech a tak. Byl to skvělý koncert, já jsem moc rád, že jste všichni dorazili. Sedmý květen, stal jsem tenkrát u Grancu a Beden. Prej dnes rap patří dětem, tak proč se tomu ve 30 vinuju furt jako kreten. Tenkrát jsem nevěděl, co je refrén. První nahrávky na kazety, no to byl extrém. Byly to hlady papíru popsaný textem. Kdybych mohl, tak se popostrčím veslem dál.